Ahoj, všichni vás moc zdravím u tohoto videa. Máme únor, takže mě začíná další rok vymalovávání v mých omalovánkách. Rozmýšlela jsem se, jak tenhle rok pojmout, jestli načnout víc nových omalovánek, jestli je pokřtít nebo stále pokračovat v těch omalovánkách, které už mám rozmalované a nějakým pomalým krůčkem je dokončit. No, dlouho jsem zvažovala, jestli i tohle video vám natočím, protože je to přece jenom takový závazek, jelikož se rozhodnu vám ukázat obrázky, který ten měsíc bych chtěla vymalovat, tak jsem tak trochu vázaná a ten měsíc nevím, jestli to pro mě nebude takový svazující, jestli na to nebudu hodně myslet, že už je třeba půlka měsíce a já jsem vybarvovala jenom zatím dva obrázky z těch slíbených a tlačí mě tedy čas. No ale nakonec jsem se přece jenom rozhodla, protože tyhle videa mám v celku ráda, koukám na ně a vždycky mě teda pak zajímá, jestli jak ty obrázky, jestli byly vymalované a jak byly vymalované. Takže i já jsem se rozhodla vám natočit tohle video s takovým měsíčním plánem, co bych teda za ten daný měsíc chtěla vybarvit. Tak a já jsem si udělala takový teda rozvrh nebo takový plán. Tady jsem si vypsala do sešitu body, podle kterých budu ty dané omalovánky na ten měsíc vybírat. Nejdřív jsem zvažovala, jestli třeba vám ukážu jenom pět omalovánek, pět obrázků, aby to právě nebylo tak svazující, kdybych je všechny nedokončila. Nakonec jsem se teda rozhodla pro šťastnou osmičku, protože jsem narozená osmý den v měsíci, takže šťastná osmička, takže osm omalovánek, osm bodů, podle kterých ty omalovánky budu vybírat. Rozhodla jsem se teda pouze pro omalovánky, které mám už, i když jedním obrázkem třeba načnuté, ale budu je chtít teda postupně třeba domalovávat. Jak jsem natočila vám to video s hotovými obrázky v omalovánkách, tak jich je zhruba kolem 40, asi jedna chybí do počtu 40 omalovánek, ty teda jsou načnuté, ty budu vybírat a když nějakou dokončím a bude mi chybět to dané téma, tak si třeba vyberu novou, nebo která bude nějak, že mě úplně zajímá, že se na ní budu strašně moc těšit i vybarvovat, tak ji samozřejmě vezmu. Není to úplně 100% daný, protože... Tak, jdeme na to. První omalovánkou z těch bodů je podle čísel a podle barevného schématu. Jo, třeba mandaly nebo různý, ta paletka barev, tak podle toho. A nová omalovánka, kterou jsem si vzala, je nejkrásnější zvířata, vybarvování podle čísel. Na tuhle omalovánkou jsem hodně zvažovala, někde jsem ji viděla někoho ve videu, teď si úplně nevzpomínám, u koho to bylo, ale bylo tam s ní vybarveno pár obrázků a tak se mi docela ty obrázky líbily, takže jsem si ji koupila a popřípadě jsem říkala, že ji nechám dětem. Obrázky jsou docela hezký, zvířata jsou takový reální a jelikož jsem nevěděla, jestli teda opravdu mě to bude bavit, protože podle čísel jsem nikdy nevybarvovala, ale chtěla jsem to zkusit, že by to mohla být taková oddechovka,
kdy nebudu muset za prvý rozmýšlet, jaké barvy použít, že tady ta barevné, to barevné schéma je daný. A bude to taková uvolňovačka pro mě. Takže tady na konci, tady je vlastně jako seznam teda těch obrázků. A tady na konci je ta paletka 28 barev, ze kterých jsou sestavovány teda ty obrázky. Takže já jsem si ty barvičky převedla do polikolorek, takže budu v téhle omalovánce vybarvovat pouze polikolorkama. Našla jsem si těchhle 28 barviček, tak nějak doufám, že jsem se trefila. Snažila jsem se a zkusila jsem to rovnou, protože jsem opravdu nevěděla, jestli tu omalovánku si nechám obrovní vymalovat. Takže jsem si načnula tenhle úvodní obrázek, tuhle kočku. A tam teda byly použitý jenom asi 3-4 barvičky. Ale ta plocha mi přišla taková nedokončená. Úplně se mi to nelíbilo. Takže já jsem si zvolila ještě barvičku 71. Takovou tmavě šedivou, takovou tmavší. A 409 černou. Jo, a vždycky ten obrázek ještě tam, kde by měl být nějaký ten stín nebo ta ploška, tak ještě vezmu tyhle dvě barvičky, aby to bylo takový ještě trošku víc reálný. Tak a pro tenhle měsíc jsem si teda vybrala obrázek a to tyhle rybičky. Takže to jsou tyhle rybky. Další omalovánka a další bod jsou podle předlohy. A podle předlohy jsem neměla zase načnutou žádnou další omalovánku, takže jsem si vybrala tuhle, kterou jsem měla už strašně dlouho, strašně se mi líbila, ale přišla mi vždycky tak krásná, že jsem se do ní bála začít vybarvovat, malovat, takže jelikož jsem si zvolila druhý bod, druhý plán, je podle předlohy, takže jsem si ji vzala a budu v ní se snažit teda vybarvovat. Tak a vybrala jsem si obrázek a to tyhle kachny a uvidím, jak se mi to teda bude dařit, protože ty obrázky jsou teda úplně úchvatný, úplně fantastický, ale je to velká výzva tak, aby to vypadalo opravdu jako na té předloze. Takže jsem si vybrala tenhle jednoduchý, kde není ani pozadí a uvidím, jak mi to půjde. Myslela jsem si, že zvolím asi pastelky Polychromos, protože hezky drží špičku, mají hezký barvičky, takový i přírodní dost, takže si myslím, že tam ty odstíny najdu a uvidíte teda, jak výsledek na konci února. Tak, další bodík jsou portréty, takže omalovánka, portrétová nebo aspoň nějaký obličej. Tak a tady jsem si vybrala omalovánku Halloween Collection, kde mi chybí už jenom pár obrázků k dodělání, takže jsem si vybrala tento, tuto holčinu s balonkem. Další bodík jsou omalovánky celoroční, tam budou spadat jakoby třeba Leila Duli, co má tu celoroční, kdy vlastně je to po daných měsících, nebo Vodvlaťky. A tady mám Zodiac Dreams, kde jsou teda znamení na každý měsíc, takže já už tam mám nějaké obrázky vymalované, ale proto jsem si vybrala tenhle, abych v ní pokračovala.
tady tu holčičku s prasátkama. Takže Zodiac Dream jsou jakoby jako celoroční omalovánka. Dalším bodem zvoleným jsou omalovánky čtvercové. Tak, Johanna, Kirby, tady Hra o trůny, Romantic Country, tyhle všechny čtvercové omalovánky, takže pro tento měsíc je to Hra o trůny a tam jsem si zvolila obrázek, ten je tento, který je rozmalovaný, rozdělaný, takže jsem se rozhodla ho dokončit. On už je tak strašně dlouho rozdělaný, že až ani nevím, jakými pastelkami, ale mám takový pocit, že to je mapetkama, že to bylo vymalovaný ten kousek mapetkama, takže mapetky teda už nemám, takže těma vymalovávat ten obrázek už nebudu, ale nevím, jestli polikolorky uvidím. Takže tenhle je ve čtvercových omalovánkách, Hra o trůny. Dalším bodem jsou omalovánky v pevné vazbě, takže jsem si vybrala Summer Night, tam jak jste viděli, tak mám rozmalovaný tento obrázek. Budu to teda mít jako dvou stranu, protože v těch samých odstínech se budu snažit ty samé odstíny použít i na tady toho pavoučka vedle. Takže tenhle dodělám. To asi nevidíte, ale používám tam i gelová pera třpitivá na tu pavoučinu. Nejdřív jsem teda měla představu, že to bude nějak jako bílá ta pavoučina, ale udělala jsem takhle jenom světlý. A tu tmavou část té pavoučiny, tak tu bílou jsem udělala tady dole, protože jsem začala vlastně tu tmavou část dělat pod těma kytkama. Takže tady výběr Summer Night, pastelka jako malovánka v pevné vazbě. Další bod jsem si vybrala květiny. A tady jsem vzala omalovánku Já věřím na víly. Je to vlastně A5 nebo takový rozměr A5. Zhruba jsou tam teda květiny i víly. A tady jsem si vybrala růže. Takže to byly omalovánka s tématem květiny. Poslední vybranou omalovánkou je Magical Season, ta zapadá do omalovánek slabých, sešitový do 50 obrázků, anebo omalovánky, které jsou takovou adeptkou na dokončení, že tam zbývá pár obrázků. Takže to je tak, teď k tomu odpovídá Magical Season, kde vlastně mi chybí pár obrázků, spíš těch z té podzimní části, vánoční je teda vymalovaná a vybrala jsem si tento obrázek a tak trochu mám představu, že bych použila pastelky Derwent Drawing. Tam jsou ty přírodní odstíny, tak možná je využiju na tento obrázek. Ale může se to změnit. Takže to byla Magical Season. Jako poslední obrázka, omalovánka s posledním obrázkem, takže 8 vybraných obrázků pro tento měsíc. Uvidíte, jak tento plán, tuto výzvu svoji dokážu splnit za ten měsíc. Pokud budu třeba mít to štěstí, že se mi poštěstí všech 8, a budu mít čas v tom měsíci ještě na další obrázky, tak samozřejmě vám je pak ukážu na konci měsíce v hotových obrázcích a budou tam teda i ty nevybrané, ale budou z těchto omalovánek. Žádné jiné vybírat nebudu. Takže to byl takový měsíční plán na tento měsíc únor.
Takže 8 kritérií, 8 omalovánek, 8 obrázků. Tak, držte mi palce, ať to zvládnu vybarvit. Mějte se hezky, budu se těšit na vás u dalšího videa a ahoj!